Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na nejlepší stroj ze hry. Pravděpodobně ti, co koukáte na moje streamy, tak víte, jakou neskutečnou lásku mám k tomuto úžasnému tanku, desítkovému britskému TDčku, a to stroj EV215B s přídomkem 183. Tohleto je za mě nejlepší desítkový stroj, protože potřebuje nejvíc skillu k tomu, abyste s tímhle strojem mohli něco zahrát. Tohleto video bude názorná ukázka, podíváme se na dva replaye, jeden z mojí dílny a jeden z dílny Huga, Upsborec od nás, nebo respektive z Upsu. Já aktuálně jsem v Xeru a v Upsu. Do Upsu budu se pravděpodobně přesouvat, až začne Spring Season. Každopádně, tahle ta bitva na Kastýli s Dead Starou, prostě jsem hrál večer tanky a řekl jsem si, že, protože já mám pocit, že jsem minulou bitvu hrál Leoparda, protože se připravuju se na tu novou legendárku s Leopardem a právě to Leoparda trošku trénuju. No a já si myslím, že jsem dostal minulou bitvu vykliknuto právě Dead Staru, jak jsem si řekl, že když oni můžou takhle ničit hry mě, tak proč bych já nemohl taky, že jo? Protože tenhle stroj je úplně nejlepší na planetě. Postavím se sem na camper post, vedle mě se posadí grill, předsadím, počkám, jestli naši spotnou nějaký tanky. No a tam se objevila S75 neexistuje. Tak, to bylo to neskutečně moc práce, jo, tohle to dalo. Já jsem se pod země tekl, ty ruce se mi klepaly, takhle strašně moc náročný to bylo. Tak, mají o 9 míň, jenom kvůli tomu, že tady se dělá Dead Stara, dobře, ten grill dal jako taky slušný roll, jako jo, 772 jí dal ten grill, myslím, ale teďka za to dostal zaplaceno blindem, no ale já furt nic. Tady mě už Adam 2016 Jaroš v praseti z našeho týmu chválí. No a tadyhle, škoda týhle tý rány, zkoušel jsem hashovou ránu na grilla, bohužel tam nezaletěla. Spodl se druhý grill, potížista, bohužel já na ní nemůžu a teďka mě spodla ta e-padina tady nahoře. Ona tady vypadá, že je trošku jako nějak, že o mě neví a já jsem tady udělal chybu, já jsem měl doměřit. Já jsem to trošku blind, nebo respektive trochu snapnul, dal jsem ji jenom za 400 do věže. Protože s tímhle tankem, i když neprobijete, i když trefíte třeba jenom zem vedle tanku, tak to dá damage, jo? A fakt je to hrozně náročný hrát tuhle tu mašinu. No, bylo se na padebéčko, tak teďka asi jenom počkám jako na reload, že jo. No, vyjedu zpátky, protože doufám, že tam ta padina nebo to padebéčko píknou znova. Já jim vysvětlím, že oni nemají tak dobrý tanky, jako mám já. Nicméně zajíždím si zpátky, protože jsem se bál toho VKKčka, nicméně ono nevypadá, že by pušovalo. No, tamhle vyjela E50, kouká na mě, dala mi ránu, já jí taky, nulový doměření, pohoda. Takže mám vlastně 4 výstřely a 2700 damage, což není nic moc, uznávám. Ale v této bitvě ještě nekončíme. 2 killy, no a ještě mají, že tamhle VKKčko, Dead Star a grillim svítí, ještě je někde ta IS-4. Tak tadyhle, teda IS-4, to padebéčko, pardon. Padebéčko tady najelo na pademku a já jsem mu vysvětlil, že mám prostě lepší desítku, než má on s tím padebéčkem. Že mám 4000 damage, opět říkám, strašně moc jsem se na to nadřel, prostě potřebovalo to hrozně moc skillu. Tady VKKčko na mě koukalo, ale já jsem nesvítil nebo něco, takže se pak zaměřil na tu pademku. A já mu tady pošlu strašně moc calculated ránu. Tady, když jsem střílel tuhle ránu, tak jsem počítal se zakřivením časoprostoru s povětrnostníma podmínkama na Marsu a s gravitací Saturnu. No a padla tam tahle ta rána. Ještě aby toho nebylo málo, tak jsem ho zapálil, to VKKčko. Takže jedna z nejvíc opanceřovaných desítek tady dostala hezký rebalans a vysvětlil jsem jí, že já mám prostě lepší desítku. 5240 damage, v podstatě byly tady 4 průrazy a jeden splash, no, na tu E50.
že jo, do S75, no jo, 4 průrazy a splash do té E50. No a já se ještě pokouším se ještě si doje pro nějaký damage, tam se spotne grill, Death Stara, já jsem to zkusil, ta rána tam padla, takže 4 killy, 5640 damage, opravdu musím si zatleskat, naprosto heroický výkon, opravdu zkuste mě někdo překonat. Bylo to M-ko, válečník, high caliber a nějaký ten damage, hezky 1300 base expu a 600 assist, to je za ten, nejspíš jsem někoho treknul, nebo jsem někoho prostě spotnul, opravdu neskutečný výkon, jsem na sebe strašně moc pyšnej. 7-6-6, dobře, efektivita střelby uznávám, mohla by být lepší, 7 ran vystřeleno, 6 jsem trefil, 6 probil, oj, když ono v blicu, ty probití, když střídíte Hčka, počítají trošku špatně, že jo, byla tam rána do té S75 a do grilla, to byly APčka, pak tam byl fail hash na tu E50, a pak do té E50, do PADBčka a do VKKčka byly heše. Takže opravdu neskutečný výkon a podíváme se na ještě lepší výkon Huga, který hraje s Martinem, neboli Son of God, hrajou ten Middleburg. A Martias má Leotarda, Hugo má právě Death Staru, což je jeho oblíbený tank, já ho za to chválím, jsem rád, že je tady hodně takových lidí, kteří mají rádi takovýhle skvělý tanky, který do té hry přinášejí takovej ten skvělý feel. No a Marťa se rozhodl nahoru s Leopardem, což je samozřejmě dobře, no a Hugo se tady škrábe nahoru. Tak, uvidíme, jestli se tady objeví nějaký tank, do kterého by mohl Hugo střílet. Zatím nic, zatím tady stále nic nevidíme a vidíme tady té 54, tady byly nějaký lagy, ale hezky, Hugo tady nám krásně předvedl, jak se grill se svým nejpřesnějším dělem z desítkových TDček může jít zakopat, protože s Death Starou trefíte hash za jízdy s otočky věže, do boku je z osmičky a probijete. Takže Hugo má 12 damage, tady je E100, Hugo vyčkává, posílám tam krásný roll za 1100 APčkem. Opravdu, tyjo, ten je tady balancuje. No tak, tadyhle, čekáme. Hugo tak nějak jako jede dopředu. Nalevo od něj je 268. Hugo teďka, to vypadá, že se na ní, že si ji pokusí zabít, ale říká si, on má málo HPček, toho nechci, ten už je použitej, jak my říkáme s klukama. No a proto tady najede na E5, zaměří kopulku a tenhle ten stroj má na heši maximální roll 1625. 1625 je super, když děláte s vykřičníkem. Ale Hugo tady E5 se vysvětlil, že dokáže dát 1625 i bez vykřičníku. Takže má 3 rány, 4000 damage, to je super a ještě zbývá IS7, protože ta 268 tady teďka umře. Pravděpodobně Hugo by si mohl zabít, ale opět má jenom 300 damage, to nestojí za ten výstřel z té Death Stary. Takže Hugo se tady valí kupředu. No a objevuje se tady IS7. Hugo má nabitý vykřičník, takže teoreticky by mohl dát znova za nějakých 1625, ale tadyhle tu IS7 všichni cinkají a Hugo amorekuje IS7 za krásný 1704 HPček. To znamená, že tohle byla Hugova čtvrtá rána, respektive čtvrtý výstřel za tuhle bitvu a má 5626 damage, druhá třída high caliber. Má trochu nižší průměrný XP, protože hrál moc vepředu, moc se snažil, kdyby kempil hezky jako já na té kastě, tak to M-ko určitě dostane. 4 rány, 4 výstřely, 4 probití, 4 penetrace, 5600 damage, dohromady měli 7600, včetně s klukama žádný assist, prostě Hugo, tahle ta bitva byla opravdu slabá. Takže tohle to byla Death Stara, tohle to byl nejlepší tank ze hry a budu moc rád, když se budete koukat na moje streamy na Twitchi, twitch.tv/xerogaviasus, kde pravidelně streamuju,
dá se říct takřka každý den a budete se mnou svědky toho, jak při hraní desítek, případně devítek je tenhle stroj úplně úžasný balance faktor v této hře. Děkuji, že jste shledli toto video, mějte se moc hezky a ahoj.